Namaste. Jmenuji se Sureš a srdečně vás zdravím z Nepálu. Vyrůstal jsem v malé nepálské vesnici a můj otec je farmář. Dokončením studia biotechnologie jsem získal dobrou znalost o všech procesech probíhajících v lidském organismu, včetně mikrobiologie, biochemie a biotechnologie rostlin. To vše jsem absolvoval v průběhu svého univerzitního studia. Poté jsem začal pracovat na ajurvédské klinice v Pune, abych si rozšířil své znalosti a získal více zkušeností v oblasti ajurvédy. Zkušenosti od doktora Kadevča spolu se znalostmi z mého studia biotechnologie a praktického působení na ajurvédské klinice v Pune mi dali dobrý základ pro hlubší porozumění lidskému organismu i ajurvédské medicíně. Proto mohu připravit účinné receptury, které velice dobře fungují. Takže je lze snadno užívat bez předpisu jakéhokoliv lékaře. Naší nejdůležitější prací je nejprve zajistit sběr nejkvalitnějších bylin převážně na území Nepálu. Poté přichází na řadu proces jejich čištění. Děláme to velmi přírodním a tradičním způsobem. Popravdě řečeno, když čaje připravujeme, nemyslíme na to, že vyrábíme nějaký produkt, ale děláme to prostě s pocitem, jako bychom v kuchyni chystali jídlo pro celou rodinu. Proto je naše výroba čajů protchnutá láskou lidí, kteří je připravují. Tohle je celý náš nepálský tým Everest Ayurveda. Tady je můj otec, který je odpovědný za celý výrobní proces. Je to velmi zkušený pěstitel a proto je schopen hned na první pohled rozpoznat různorodou kvalitu bylin. Vybírá si vždy jen tu nejlepší jakost. Všichni tihle lidé byliny ručně čistí a to je ta nejdůležitější část celé výroby. Jakmile jsou jednotlivé části bylin dobře odseparovány, dokážeme z nich připravit velmi kvalitní čaj. Jsem šťastná, že tady mohu pracovat už 9 let. Líbí se mi, jak společně sdílíme naši výrobu, jako bychom byli jedna rodina. Předtím, než jakoukoliv bylinu použijeme k dalšímu zpracování, rozprostřeme ji na terasu, aby mohla na slunci dobře vyschnout a nezbyla v ní žádná vlhkost. Pak přichází na řadu čištění. A teprve potom je třeba náležitou část byliny najemno rozemlit. Jakmile máme připravené rozemleté části jednotlivých bylin, začneme je mísit podle našich připravených receptur. Takhle vypadá připravená směs. A teď ji musíme už jen pořádně ručně promísit. Pak nasypeme čajovou směs do sáčků, které důkladně zapečetíme. Dále už jen zbývá obratně složit kartonové obaly krabiček, vložit do nich naplněné sáčky čajových směsí a zabalit je do ochranné folie proti vlhkosti. Čaje čeká ale ještě dlouhá cesta. Nejprve z Katmandu do Kalkaty a poté lodí kolem Srí Lanky, Suezským průplavem, Gibraltarskou úžinou až do přístavu v Hamburku. A potom už je to jenom kousek k vychutnání zdravého šálku ajurvédského bylinného čaje.